následuje uzavření dohody o uznání dluhu se splátkovým kalendářem. Otevřu asi rovnou rozpravu. Jsou nějaké dotazy? Nevidím, zeptám se veřejnosti. Také nevidím. Nechám tedy hlasovat o návrhu usnesení, kterým tuto dohodu o uznání dluhu se splátkovým kalendářem schvalujeme. Bude to? A ještě jedno, zkusím, výborné. Já jenom doplním, když jste se podívali do materiálu, viděli jste ten obrovský seznam těch splátek, tak je to takové divné. A určitě vás mnohý napadlo, jestli nejsme schopni toho člověka vyždímat víc, aby to bylo třeba tisícovka, ne pětistovka, ale vyčerpali jsme všechny možnosti. Takže je i tohle úspěch.